Tady máme téma. Můžete si přečíst, že je název dnešního kázání je Nazývejte věci pravými jmény. Je to z listu Apoštola Pavla Efeským z 5. kapitoly 11. verše, kde se říká Nepodílejte se na neužitečných skutcích tmy, naopak je nazývejte pravými jménem máme nazývat jménem skutky tmy. Matouš, 5. kapitola, 37. verš říká, vaše slovo buď ano, ano, ne, ne. Co je nad, to je ze zlého. Někdy mi křesťané vyčítají, že používám ironii. Přesto Bible zná ironii a cílem té ironie není někoho uvést do zmatku, ale naopak na na nesmyslnosti té teze ukázat její hloupost. Je to podle slova odpověď bláznovi podle bláznovství jeho, aby nebyl moudrý sám u sebe, což je vlastně ironie. Jednou mi jeden člověk říkal, že je Bůh. Tak jsem ho poprosil, že bych chtěl, aby zítra pršelo a díval se na mě, že jsem se zbláznil. Samozřejmě použil jsem ironie, ale dovedl jsem ho do úzkých tímto. Takže tam musí být jednoznačnost a skutky tmy bychom měli nazývat pravým jménem. Dnešní doba je význačná tím, že skutky tmy pojmenovává neutrálními pojmy, aby nevypadaly jako hřích. Dokonce už i to slovo hřích se raději nepoužívá. Proč? Říká se raději: Řekni, že jsi udělal špatnou věc, abys ty nevěřící neodradil. Ale hřích v sobě má jak rovinu horizontální, hřích vůči člověku, zároveň je to ale vůči Bohu, vůči Božímu přikázání. A proto svět vytlačil slovo hřích, příliš to smrdí Bohem. A tak to pro jistotu vytlačuje i církev. A různé slova, které se dnes nepoužívají, protože označují skutky tmy, Pravým jménem. Dneska, když nazvete hřích pravým jménem, tak je vám řečeno, no to je hate speech. To je nenávistná řeč. A proto existuje svoboda projevu. A je jeden zákon, který měl skutečně trestat hřích, a dneska se zneužívá. Je to paragraf 198: Hanobení národa, etnické skupiny, rasy a přesvědčení podněcování k nenávisti vůči skupině osob nebo k omezování jejich práv a svobod. Podle tohoto výkladu by byla Bible plná předsudků a hate speech. Já vám to potom ukážu. Ten paragraf je na místě, ale dnes se vykládá úplně jinak k potlačování názorové plurality a k označení hříchu pravým jménem. Další boj proti tomuto je takzvaná dezinformace či spiklenecká teorie. Co je to dezinformace? Jakákoliv informace, která tvrdí něco jiného, než vám tvrdí mainstream. Cokoliv jiného, než je v české televizi, je spiklenecká teorie a je to, je to, je to dezinformace. Touto dobou, v loni, bylo řečeno, že covidové pasy jsou dezinformace. Dnes? Nikoliv. Jak tedy poznat pravdivý názor? Než vám ještě řeknu, jak poznat pravdivý názor, tak jsem četl jednu takovou definici. Pravdivé je to, co Facebook blokuje, Twitter maže, Google neindexuje, elfové to označují za dezinformaci a vláda se od toho distancuje. Tak to je pravdivá informace v úvozovkách. Ale pravdivá informace je to, co říká písmo. Bible je pravda. V celém jejím kontextu. A my někdy máme trošku strach nazvat věci pravým jménem. Protože víme, že by po nás mohli jít. Víme, že by se to mohlo nelíbit. Když řeknete, vemete si 100 lidí a každému z nich jednotlivě něco řeknete, tak s vámi budou souhlasit. A když to řeknete té skupině pohromadě, tak se zhrozí. Protože lidé se navzájem hlídají, aby neřekli něco nepatřičného. Pravdivého. Ale Bible nám říká ve zjevení 21. kapitole 8. verši Avšak zbabělci, nevěrní, nečistí, vrahové a tak dále, naleznou smrt v ohnivém jezeře, kde hoří oheň a síra. Měli bychom se víc bát Boha, než lidí. Vzpomeňme na mistra na Husa, který říkal, miluj pravdu, mluv pravdu, já to neznám naspaň, stíhej pravdu, já nevím co všechno. A raději schořel na kostnickém koncilu, než aby schořel věčným plamenem. Pamatujte si, že mluvit pravdu něco stojí. Samozřejmě mluvit pravdu neznamená člověka tou pravdou ubíjet. Já jsem jednou jel, David, když byl malý, tak jsme jeli výtahem s jednou sousedkou a David říká, paní smrdí. Byla to pravda? Jo, ale to asi není ono. Nebo jsme šli na procházku, on říká, nahlas, co to je? Říkám, Davidku, klid, té paní, Vypadá to jako čarodejnice. Tak zase nějaká neupravená žena, ale prosím vás, ačkoliv to může znít pravdivě, toto nemá s pravdou biblickou je nic společného. Pravda je duch, je slova má, jsou duch a pravda, říká pán Ježíš. Trošku se na to podíváme. A já jsem si dneska nazval některé skutky tmy, nebo vzal některé skutky tmy z několika oblastí lidského života. Je to z oblasti lidské identity, z oblasti rodiny, z oblasti služby a zaměstnání, z oblasti národa, z oblasti politiky a z oblasti náboženství. Pár skutků tmy, které se nenazývají pravým jménem. Za dvě hodinky jsem hotov. Víte, nazývat věci pravým jménem je důležité, protože někdy se stane, že řeknete slovo a dva lidé mu různě rozumí. Znáte to někdy? Slyšel jsem takový příběh, že jel člověk do Anglie a rozbolel ho zub a potřeboval ho vytrhnout. A vrátil se od toho doktora, tam na něj čekali ty účastníci zájezdu a on přišel a měl dva zuby vytržené úplně jiné. A oni mu říkali, co jsi mu řekl? Říkal jsem, pane doktore, tu. Říkali, tu, to jsou dva. Takže ti vytrhl dva. Tak on se tam vrátil a říkal, pane doktore, ten. Takže on to řekl jasně. Ale ta informace, ten přijímač, tomu musí rozumět. Takže vám ukážu pár věcí z oblasti lidské identity. Ještě před pár lety bych asi nevěděl, co je to gay a nebo lesba. Netušil bych to. Jak se tomu říkalo dřív před stolety? Sodomie. Bylo to trestné. Pak se tomu začalo říkat homosexualita a označilo se to jako nemoc. A je správné, že to nemoc není, protože Bůh netrestá nemocné lidi. Viděli jste někde v Bibli, že by byl někdo potrestán za to, že je nemocný? A pak, když je homosexualita nemoc, tak Bůh trestal nevinné. A proto je jen dobře, a souhlasím s tím, že to bylo vyškrtnuto z chorob. Takže dneska je to gay nebo lesba, a člověk pomalu, aby se styděl, že je heterosexuál. Vždycky, když se o tomto mluví, tak se vezme nějaká, nějaká mezní situace, prostě skutečně člověka, který má nějakou hormonální nerovnováhu, nebo něco, co skutečně jeden ze sta tisíce nebo z deseti tisíců a chce se z toho udělat pravidlo. Ale pravidlo se nenastavuje podle extrémů, ale podle nějakého průměru a ty extrémy se zvolí jako mes, samozřejmě. Co k tomu říká písmo? Možná, že znáte ty verše, jenom přečtu. A stejně i muži zanechali přirozeného styku s ženami a vzplanuli žádostí jeden k druhému. Muži s muži provádějí hanebnosti a tak sami na sobě dostávají zaslouženou odplatu za svou zcestnost. Hate speech, že? Nenávist. Ale s věcmi, které přinášejí nemoci jako AIDS, které rozvracají společnost, tak jim nepomůžeme tím, že přestaneme hřích nazývat hříchem a máme nazývat věci pravými jmény. A zase ne tím, že budu někoho s, tímto, s touto úchylkou deptat a, a nevím, mu nadávat, určitě ne. Kristus za něho zemřel, ale je potřeba ukázat, že ta věc je prostě špatná. A samozřejmě člověk za chvilku bude riskovat, že to nemusí dopadnout dobře. Dříve jsem neslyšel, co je to nějaký gendrismus. S tím jsem se setkal dnes. V teologii to má svoji protiváhu, takzvaný egalitarianismus. Já jsem znal egalizaci z výroby tablet. Vezmu nějaký granulát, postrouhám ho a všechno je stejný. A egalitarianismus je, že můžu zaměnit službu ženy a službu muže. No nevím, jako jestli bych mohl kojit dítě. Jak říkal Horníček, uspůsoben k tomu jsem, ale sálo by marně. Takže nejde to. Dneska už je možný všechno, ale nejde to. Co k tomu říká Bible? První Petrova, třetí kapitola, sedmý verš. Stejně i muži, když žijete se svými ženami, mějte pro ně porozumění, že jsou slabší a prokazujte jim úctu, protože jsou spolu s vámi dědičkami daru života. To vašim modlitbám nebude nic překážet. Dneska je slabost chápána jako handicap. Ježíš nám říká, nebo poštol Pavel nám říká, když jsem slabý, sílu mám. Co je pro Boha? Co je pro člověka slabost? V tom je pro člověka síla. Člověk by se neměl bát být slabým. A Bůh stvořil ženu jako slabší a muž ji má ochraňovat a prokazovat jí úctu. Žádný egalitarianismus. A co platí pro muže, který má vést? Má to být nějaký násilník? Dneska se nám snaží média všude namluvit, že skoro manželství muže a ženy je zločinem. Že ten muž prostě utlačuje tu ženu. Dneska jsou lidé obviněváni, že před 30 lety něco udělali pomalu se bude říkat, že, že, nejlepší způsob je asi homosexuální manželství. No, tam je muži a muže jsou stejní, ženy taky, tak si nějak neubližují. Heterosexuálové mohli být akorát na plození dětí. Ale není to tak. Jaký má být ta vedoucí úloha nebo ta autorita muže? Bible ukazuje, že je to podobné v církvi jako v rodině. Nože biskup má být bezúhonný, jen jednou ženatý, střídmý, Rozvážný, pohostiný, schopný učit, nepijan, nerváč, nýbrž vlídný, smířlivý, nezištný, má dobře vést svou rodinu a má být děti poslušné. Kdo nevede správně svou rodinu, nedokáže vést ani církev. Není to rozpolcenost. To, že sám mluvím proti sobě, ale když mám vést rodinu, tak musím být pohostinný, řádný, vlídný, smířlivý. Jak by se dříve řeklo genderismu u muže? Zženštělost. Ale zženštělí muži být nemají, ani nemáme žádné mužatky. Nějaký chlap, který chce vyhrát olympiádu, tak prohlásí, že je žena a pak všechny předběhne. No, co to je? Bůh stvořil muže a ženu. Další pojem, který se vyskytuje, je transgender. Já ani pořádně nevím, co to znamená. Údajně máme 70 pohlaví, nebo kolik jich vlastně je. Já ani nevím, jak se to všechno kombinuje. A tito transgenderové bytosti potom nosí na sobě ženské oblečení a já nevím, jak to dělají a říká se tomu crossdressing. Co na to říká Bible? Deuteronomium 22. kapitola 5. verš. Žena na sebe nevezme, co patří muži a muž neobleče, co nosí žena. Hospodin tvůj Bůh má v ohavnosti každého, kdo to činí. Není to tvrdé? Slyšeli jste někdy, že Bůh miluje všechny hříšníky, ale nenávidí hřích? Ano, a tady je napsáno, že Bůh má v ohavnosti každého, kdo Bůh může milovat i člověka, kterého má v ohavnosti. Samozřejmě. Ale není to silné? Není to hate speech? Neměli by mě rovnou zkazatelně odvíst do lochu, že tohle to si dovolím citovat? Takže pro Věci, které by bylo nazývalo hříchem, tak to nějak neutrálně nazveme. A je to. Nedávno jsem viděl takový kreslený vtip, já ho neřeknu tak vulgárně, jak byl, že žena přišla od lékaře a říká: Já nejsem žádná běhna, jsem nemocná prostě. Mám jen hodně hormonů. Takže se hřích nazve jiným jménem. Ale kde to má svůj původ? Církev má být solí světa. A světlem světa. Vždycky ve všech dobách v západní civilizaci to byla církev, která mluvila o hříchu, která volala k pokání. Pokud my dnes se bojíme nazvat hřích hříchem, pokud se bojíme vyzvat hříšníka k pokání, ještě to budeme ospravedlňovat a dělat různé kurzy, kde se tomu vyhneme, no tak společnost vypadá, jak vypadá. Hříšník nebude říkat, jo, já jsem hříšník. Proroci volali vždycky k pokání i krále. Takže oblast lidské identity má dnes spoustu nesrozumitelných slov a zakrývá jimi to, co Bible nazývá hřích. Druhá je oblast lidské rodiny. Zase násilí na ženách a bere se jako kdyby skutečně manželství bylo něco, když je to muž a žena, skoro něco, co by bylo třeba překonat. Slyšel jsem nový název polyamorie. Slyšeli jste někdy polyamorie? Za mých mladých let se tomu říkalo Group sex. Dneska je to swingers, víc lidí spolu spí, lidi najednou. A nazve se to nějak vznešeně. Nevím. Dnešní zase jeden název, který e, už je delší dobu, je eutanázie, neboli dobrá smrt. Dřív se tomu říkalo sebevražda. Takový člověk nebyl ani pohřben na hřbitově, byl to sebevrah. Já nejsem pro to hnát do krajnosti. Ale protože nepatříme sami sobě, tak nemůžeme si sáhnout na život natož někomu jinému. Země, které uzákonili eutanazii, tak v nich se zjišťuje, že děti své starší rodiče nechají prostě takto usmrtit. Takto se to zneužívá. Dokonce ti lidé někdy, jsem četl, dostanou injekci ve stavu bezvědomí, nebo když si to rozmyslí. Ale je to dobrá smrt? No není. Je to sebevražda a zavání to až vraždou. Další pojem politicky korektní, umělé přerušení těhotenství. Ono pokračuje, když ho přerušíte, když to dítě zabijete, tak můžete ho znovu oživit? Ne, je to vražda, je to potrat. A zase nám tomu Bible k těmto třem věcem jako potrat, eutanazie a ta polyamorie něco ukazuje. První korinským 7. kapitola 2. a 4. verš říká, abyste se však uvarovali smilstva, ať každý má svou ženu a každá svého muže. Muž ať prokazuje ženě, čím je jí povinen a podobně žena muži a tak dále, nebudu to číst celé. To by se dalo zneužít, že by se řeklo, že se dneska díváme na lidi, kteří nežijí v manželství skrz prsty. Bohužel se to děje, ale Bible jasně ukazuje, že pokud člověk zůstane sám, není to nic nepřirozeného. Pán Ježíš byl taky sám, Pavel, Jeremiáš, spoustu proroků. Plně se oddali božímu dílu, my bychom neměli se na ně dívat skrz prsty. Já když jsem byl svobodný, tak jsem litoval ty ženaté. To já jsem měl spoustu času bylo mých líto a říkal jsem, o, vždycky na staršovstvu, my musíme končit, vy už jste rozpolcení, že jak je napsáno, že muž je rozpolcen, aby se líbil ženě. No vidíte, já tady ještě můžu být, vy musíte domů, jak je mi vás, bratři, líto. Takže vždycky se dá z Bible vybrat něco, čím toho druhého setnete. Jo? Ale Bible má vždycky, vůči každé tezi, má i svoji antitezi. Ale ukazuje tady, že je, má být člověk jedné ženy muž a že každý muž má být svoji ženu a že je to přirozené. V Sousedku si prostě do ložnice nepozvu. Jo, žádnou polyamorii. Je to hřích. Matouš 15.4. Vždyť Bůh řekl: cti otce i matku a kdo zlořečí otci nebo matce, ať je potrestán smrtí. Pokud člověk ctí své rodiče, tak je přece nenechá zabít. Nenechá je usmrtit. Je to lež, když někdo řekne, už jsem se nemohl dívat na jejich utrpení, tak jsem je nechal odstranit. Dovedete si představit, že vidíte trpit své dítě, tak ho prostě zabijete. Takhle člověk asi neuvažuje. Obrácně to platí taky. Potrat. Exodus 21. kapitola 22. verš říká, když se muži budou rvát a udeří těhotnou ženu, takže potratí, ale nepřijde o život, musí pachatel zaplatit pokutu, jakou mu uloží muž té ženy. Odevzdá ji prostřednictvím rozhodčích. Proč? No, protože zabil člověka, neudělal to třeba schválně. Ale Bible se dívá na ten plot jako na živého člověka. Jednou jsem slyšel v parlamentu zajímavou debatu o potratech a tam jeden poslanec říká, víte, mně by stačilo, kdyby člověk měl takovou váhu ve vašich očích jako orel skalní. Oni se ptali, jak to? Říká, ano, když zničíte vajíčko orla skalního, tak vás skoro zavřou. Když zničíte oplodněné vajíčko člověka, tak se nic nestane. Proč? No oni vědí, že z toho vajíčka toho orla vznikne orel. A u člověka nesnad. To není lidská bytost, když i to vejce orlé je chráněno, protože každý ornitolog a zoolog ví, že se z toho nenarodí ani žába, ani ještěrka, ale orel. Proč jsou chráněna? No protože je to likvidace orlů. Takže Bible ví, o čem mluví. Třetí je oblast služby a zaměstnání. Slyšeli jste někdy slovo prokrastinace? Není to pojem, který by byl zase používán někdy před x lety, možná ano, ale nikdo ho neznal. Já jsem měl problém s jedním studentem, byl liknavý a líný. Já mu říkám, člověče, měl bys za ty labiny jít a udělat to? Já mám prokrastinaci. Říkám, máš houby, seš línej, běž a udělej to. Takže Bible tomu říká, liknavost a lenost. Odložení do budoucna. Druhá věc je, že jsou lidi, kteří si dělají v práci, co chtějí. Jo? Dělají tam melouchy, něco spravujou, a nevím, co všechno. On je hyperaktivní. Ne, on třeba jenom krade, nebo si prostě dělá věci, takže když prostě člověk nedělá nic, tak je to prokrastinace a pokud si dělá, co chce, tak on je hyperaktivní. Děti zlobí, jsou hyperaktivní. Lidi si dělají, co chtějí, jsou hyperaktivní. A toto skutečně se může stát, že to může být nemoc. Ale často se to zneužívá. Co k tomu říká Bible? Jak to nazývá? Jeremiáš 48:20. Proklet buď, kdo koná hospodinovo dílo nespolehlivě. Proklet buď, kdo odpírá jeho meči. Krev. Co to znamená odpírat meči krev? Nekonat třeba kázeň. Být nespolehlivý. Takže když e, nebudu chtít něco udělat, tak řeknu, no, já, já, já prokrastinuji. Ne. Bible říká, proklet buď. Hyperaktivita. Přísloví 19.2. Bez poznání nebůže být nikdo dobrý, kdo je zbrklý. Hřeší. Někdy je člověk zbrklý naopak té opakté prokrastinace, že okamžitě zrealizují každý svůj nápad. Jsem měl dva studenty. Jeden nedělal nic a druhý udělal všechno, co ho napadlo. Jo? Tak ten první aspoň neničil suroviny, <laughs> ten druhý. Takže zase nazývejme věci pravými jmény. Pokud je někdo pošuk nebo lenoch, tak ho nazýváme těmi latinskými nic neříkajícími pojmy. Druhá věc, oblast národnosti. Slyšeli jste slovo xenofobie? Xenos. Existuje xenobiochemie třeba. To znamená, když dám do těla něco tam nepatří, tak to tělo to vyloučí. To je jako něco, něco nepatřičného. Znamenalo by to rozlišování národnosti dle chování národa, ale je to používáno, pokud nazvete nějakou skupinu tím, co dělá třeba. Přečtu vám, jak je Bible strašně ksenofobní. Marek 7, 25 až 29. Hned o něm uslyšela žena, jejíž dcera měla nečistého ducha. Přišla a padla mu k nohám. Ta žena byla pohanka rodem Syrofenečanka. Prosila ho, aby vyhnal zlého ducha z její dcery. On jí řekl, Nech napřed nasetit děti, neboť se nesluší vzít chléb dětem a hodit jej psům. Nazvat syrofeničánku psem? No, nazvat příslušníka nějaké národnosti psem? No, pane, to jste teda přehnal. Tohle, bys řekl, tak končíš. Ale proč? Víte, když byste dneska řekli, že, že rusové jsou zlí, tak vám všichni budou tleskat. Řekněte o Němcích třeba, no tak to už ne teda, to odsuť pocuť. Ale jsou národy, které v určité době propadnou nějakému modlářství nebo nějaké ideologii. Ježíš je nesoudil podle původu, ale podle skutků. Když se kdokoliv z nich činil dobro, tak si vemte, že ta samotná žena prokázala víru a on jí řekl, že jsi to řekla, Jdi, zlý duch vyšel z tvé dcery. Co ona řekla? Pane i psi, pod stolem se živí z po dětech. Ano, jestliže budu z národa, který zabíjí, vraždí a likviduje, jestliže se sám toho budu dopouštět? A pak řekl: Ano, jsem zlý, dopouštím se zlých věcí. Tak se často stává, že války vedou národy. A Pán Bůh v prorocích vidíte, jak soudí Edomity, soudí Asyřany, soudí svůj vlastní lid Jeruzalém. Takže pokud nazvu věc pravým jménem, tak to prosím vás není xenofobie. Xenofobie by znamenalo, že někoho jenom podle barvy pleti a jenom podle národa soudím. Bez ohledu na to, co dělá. Titus, první kapitola 12 až 13. Jeden z nich, jejich vlastní prorok, řekl, kréťané jsou samý lháři, zlá zvířata, lenivá břicha. A je to pravdivé svědectví, proto je přísně kárej, aby měli zdravou víru. Byli jste někdy na krétě? Já ne. Přijďte a řekněte, vy lenivá břicha, vy zlí psi. A by byla urážka. Proč? Protože toto bylo do určité chvíle a je zajímavé, že to řekl jejich prorok. Jednou tady Ivo říkal, že máme tady krásného černocha, že? To už taky nesmí říkat. Z Nigérie, u velkého chlapa, černé jak boty. Vždycky, tak co, jak se máš, dělám jak černý. A milujeme ho. Ježíš za něj zemřel. Dokáže si sám ze sebou udělat legraci. Stejně jako já můžu říct, že jsem bělo, že jsem vyperoxid, no nejsem já jsem růžový spíš, nebo nevím, jaký jsem teď. Ale není to v nenávisti. To, že člověk má jinou barvu pleti, proč by to nemohl být, já nevím, černoch, běloch. proč to nenazvat? O tom přece není špatného. A pokud ty krétěné v té době tam měli nějaký kult a chovali se jako lháři, tak proč to nenazvat? ale ten jejich vlastní prorok to nebyl, nebyl hář, on to sám dokonce uviděl. Proto jakmile já se vymaním z nějakého okruhu něčeho, no tak už nejsem. Představte si, tomu se dostanu dále, jsem se trochu předběhl. Ještě vám přečtu zjevení 2.9. Vím o tvém soužení a tvé chudobě, ale jsi bohat. Vím, jak tě urážejí ti, kdo si říkají židé, ale nejsou. Nejbrž je to spolek satanův. No říct o židech, že je to spolek satanův. No. Br. brr, Zjevení 3.9. Hle, dávám do tvých rukou ty, kdo jsou ze synagogy satanovi. Říkají si židé, nejsou, ale lžou. Hle, způsobím, že přijdu a padnou ti k nohám a poznají, že já jsem si tě zamiloval kterákoliv náboženská skupina. Kterákoliv. Řekové, elamité, pártové, judejci. Pokud se hlásí k Bohu a odmítají Ježíše Krista, co tomu říká Bible, jaký je to duch, který odmítá Krista přišlého v těle? Je to duch antikristův. Židé nejsou výjimkou. Jsou v Bohu milí pro své otce. Každý hříšník, který odmítá Krista, je pod vládou ducha tohoto světa. Tady není výjimka. Jedna židovka, která mě učila hebrejštinu, měla na to krásný výklad. Ona říkala, Bůh v písmu židy nazývá dvojím způsobem. Jákobe a Izraeli. Co to znamená Jákob? Ten význam toho slova úskočný. Vidíme, že každý národ má svoji vlastní identitu padlou a vykoupenou, pokud se obrátí z toho národa, tak ten člověk, protože Bůh stvořil kmeny, jazyky, národy, rasy, pohlaví, muž je jiný než žena. Polák je jiný než Čech. Když se snažíte Poláka zatlačit do rohu, on se brání. Čech hledá, jak uniknout. Co je takovou přirozeností Čechu? Švejkování. Poslušně hlásím, plněním rozkazu docílím pravého opaku. Začnu to plnit, jako řekli švejkovidi, se zastřelit a říká, zase jsem se netrefil. Takže to je česká povaha. Ale pokud se Čech obrátí k Bohu, tak je jak hus. Měl by stát na svý pravdě. I když už v Kristu není, řeká, ale určitá, určitý geny prostě máme. A vrátím se k tomu, k tomu Jákobovi. Jákob byl úskočný. Vidíme, když, když přišli do Šekemu kvůli dýně, jak tam prostě udělali úskok a vybili celou, celý ten rod tam. A vidíme, jak Jákob okradl svého bratra Ezo požehnání. A proto vždycky vidíme v Bibli, jak Bůh je soudí a říká si úskočný, ale potom, když se člověk utká s božím slovem, když se tím božím slovem nechá proměnit, jako se nechal Jákob proměnit božím slovem, když bojoval s Bohem, tak se najednou stal, bojoval Bůh. Byl neporazitelný. Židé dnes nepatří Bohu. Ale vidíme, že určité rysy tam jsou, když se postaví ve válce proti všem těm národům, které chtějí zničit, tak stojí, jak mají. To je jejich charakteristika. A každý národ má dvě přirozenosti. Jednu padlou a jednu vykoupenou, pokud následuje Boha. Stejně muž, který následuje Boha, je jiný než žena, která následuje Boha. Člověk nepřestane být Japoncem nebo Američanem. V Kristu duchovně jsou stejní, ale člověku ani nenarostou svaly, ani nezíská vyšší vzdělání. A proto tady pouze Bible nazývá nějakou věc svým jménem, když ten národ propadne božímu soudu, tak má určité charakteristiky a ti vlastní proroci, většinou vlastní, na to poukazovali. Ale poukazovali na to proto, že je Bůh pozvedl a tu jejich přirozenost proměnil. Takže není nic špatného, nebo nebylo nic špatného říct, že krétěné jsou zlí lháři a lenivá břicha, že syrofeničanka byla pes, protože se tak chovali a dělali ty skutky, pro které je Bůh soudil. Je to ksenofobie, co říkám? Nikoliv. Ježíš za ně dal svůj život a ze všech národů, Miluje ty, kteří zaslechli jeho hlas a nechali se vyvolat. Oblast politiky. Mluví se o občanské neposlušnosti, a někdy je to prach zprostá vzpoura vůči vládě. Všiml jsem si jedné zvláštní věci. Pokud je vláda demokraticky zvolena a zvolí si ji lid, pak se proti ní dělají demonstrace, nadává se na ně, lidi chodí do ulic a říkají, jak je to hrozný, pomalu, když nemáte negativní názor na prezidenta, tak jste divní. Ale ve chvíli, kdy přijde nějaký diktátor, tak tomu se podkužuje. To nesmíte nic říct. Když máte nějakého nevoleného imperátora, tak zkuste říct něco proti nějakým politikům v EU, kteří nejsou voleni. No tak to teda pozor. A zase bychom neměli měřit dvojím metrem. Druhá věc v politice je třeba odpíračství. Jako odpírač byl třeba ten, kdo z náboženských důvodů nešel na vojnu. Představte si, že bych každému z vás řekl, můžete se pro něco dobrovolně rozhodnout. Dobrovolně, to je vaše volba. Ale jakmile se rozhodnete špatně, nebudete moc kupovat, prodávat, nikam jezdit. Dobrovolně. Kdybych třeba řekl, tady máš dobrovolně nějaký lék, ale běde, jak si ho nevezmeš, tak si mě nepřej. Tak nevytáhneš paty z domu, budeš muset prodělávat nějaké procedury a já nevím, co, nebudeš studovat, nebudeš chodit na koupaliště. To není dobrovolnost, že? To se dneska dělá z dobrovolnosti. Dobrovolnost je, pokud mám dvě volby a bez jakéhokoliv postihu si můžu jednu zvolit. To je dobrovolnost. Takže i z tohoto se dělá dneska trošku něco jiného. Jak se teda to dívá Bible, na tento postoj k vládám a přikázáním a k zákonům? Lukáš 13. kapitola, 31. kapitola, 13. kapitola 30, 31. až 32. V tu chvíli přišli někteří farizeové a řekli mu, rychle o tuď odejdi, protože Herodes tě chce zabít. On jim řekl, jděte a vyřiďte té lišce. Ježíš tady nazval vládce liškou. Ale proč? Protože ho chtěl zabít. Protože byl úskočný. A my někdy lišky ctíme, ale vládce, kteří jsou podáni a voleni, nenávidíme. Římanům 13.2. Takže ten, kdo se staví proti vládnoucí moci, vzpírá se božímu řádu. Kdo se takto vzpírá, přivolává na sebe boží soud. Já nemůžu nikdy odporovat úřadu, který dal Bůh. Ale můžu odporovat člověku v tom úřadu, pokud nečiní, co má, a pokud dokonce po mně chce něco, co je proti mé víře a svědomí. A poslední je oblast, náboženství. Slyšeli jste něco o mezináboženském dialogu? To je věc taky posledních několika desítek let a nejsem vůbec proti tomu, aby příslušníci různých náboženství spolu mluvili. Proč ne? Proč bych nemohl mluvit s muslimem o Bohu? Se světkem Jehovovým? S katolíkem? S pravoslavním, s baptistou, s kýmkoliv. Proč ne? Já si myslím, že to je i Bohu milé, když se mluví o božích věcech a člověk může říkat, já tomu věřím tak proto a proto a vyslechnu tě, jak ty tomu věříš. A poštol Pavel šel do Aeropágu a taky říkal, ukážu vám Boha, kterého vyctíte a neznáte. To byl dialog mezi náboženský v podstatě. Ale někdy jsem viděl, že součástí mezináboženského dialogu jsou potom společné bohoslužby. Že ti lidé se potom účastní toho jiného kultu. Ale tomuto Bible říká modloslužba. Přečtu zde ještě 1. Janovu 2.22. Kdo je lhář, neli ten, kdo popírá, že Ježíš je Kristus? To je ten antikrist, který popírá otce i syna. Jsem přesvědčen, že toto je řečeno především monoteistům. A toto bylo řečeno právě vůči těm judaistům, kteří věřili, že věří v Boha, ale odmítali Krista. Ti křesťané, kteří chodili do těch synagog, tak měli problém s těmi židy, kteří trvali na zákonu a Krista odmítali. Jan tady říká, kdo toto dělá, to je duch antikrista. A říká to dále, druhá, Janova 1.7. Do světa vyšlo mnoho těch, kteří vás svádějí, neboť nevyznávají, že Ježíš Kristus přišel v těle. To znamená, že Ježíš se stal člověkem, že Bůh se inkarnoval. Kdo toto učí, je svůdce a antikrist. A mě je jedno, kdo to říká. Vzpomínám si, že kdysi jeden představitel církve byl na ekumenické radě církví a tam mu říkali, muslimové, jsou naši bratři. A on řekl, kdokoliv nevyznává, že Ježíš Kristus přišel v těle, proklet buď. No bratře, ale toto je řečeno přece věřícím. On říká výborně, tak mi neříkejte, že oni jsou bratři, když je nazýváte nevěřícími, na které to neplatí. A ten člověk zůstal stát a neměl na to co říct. Takže prosím vás, není jiné cesty k Bohu, než skrze Ježíše Krista. A pokud někdo věří, že má vztah s otcem a odmítá syna, tak je to antikrist. Nemyslím s velkým A, ale je to někdo, kdo buď se staví místo Krista, anebo kdo je proti tomu. A toto není nenávist, že to říkám. Pokud opravdu věřím, že Ježíš je jedinou cestou k Bohu, pokud věřím, že bez něho není možné spasení, tak přece pokud někoho budu vodit za nos a říkat mu, no tak ty věříš tomu, já tomu, ale jsme bratři, na tom nezáleží. Mám tolik bratrů a sester, kolik má Bůh dětí, to jsem si nevybral já. A ty děti jsou znovu zrozeny skrze Ježíše Krista. Já nemohu odmítat kohokoliv, kohokoliv, ať věří v jakékoliv církvi, pokud je znovu zrozen z ducha skrze Ježíše Krista. Tam mohu se hádat, můžu mít jiný názor, ale nesmím spochybnit jeho spásu. Protože kdo zatracuje bratra, co je napsáno, propadne ohnivému peklu. Ale nemohu říkat někomu, kdo, je, kdo není spasen, že spasen je. To bych byl vinen jeho krví. Přečtu vám na závěr něco, co jsem si včera, když jsem si připravoval to kázání, přečetl v Mladé frontě online. Napadlo by vás, že dokonce nemluvňata mohou být rasisty? Zaměstnanci hollywoodského obra Walt Disney už to vědí. Osm tisíc jich prochází školením, aby cítili svou vinu a hambu za systémový rasismus a běložské privilegium. Kromě jiného jim také sdělili otřesnou zprávu, že u dětí, se projevují první známky rasismu ve třech měsících a čtyřletí bílí caparti už pocitují silnou zaujatost ve prospěch běloství. V Seatlu školní úřad oznámil bílým učitelům, že se provinili duchovní vraždou na černých dětech. Rodiče, kteří během lockdownu slyšeli, co učitelé občas hustí do dětí, v rámci výchovy proti rasismu si stěžují. Třeba když zjistili, že jejich prvňák musí dekonstruovat svou rasovou a sexuální identitu jako v kalifornském kapertinu. Co to je? Budeme vyvolávat v sobě pocit viny za to, že jsme běloši? Dneska je strašně moderní vyznávat nějaké hříchy předků a dělat zástupné pokání a nevím co všechno. Ale já jsem nikdy nezabil žádného katolíka. Nikdy. Já nevím, proč bych za to měl být souzen. Když jednou přišli učedníci, nebo to nebyli učedníci, to byly farizeové, za pánem Ježíšem a říkají: Kdybychom byli bývali na místě našich otců, nekamenovali bychom proroky. A co on jim říká? Tím, že toto říkáte, říkáte, že jste syny těch, kdo kamenují proroky. Pokud na sobě chci vzít zástupně vinu na někoho jiného, tak říkám, ano, já jsem syn těch vrahů. Já se o toho musím oddělit. Ti, kdo zabíjeli katolíky, nejsou mými otci, protože žádný vrah nevejde do božího království. Já se nemůžu stotožňovat s nějakými předky, kteří dělali zlé věci, protože já jsem z nich vyňat a obmit Kristovou krví. A tady, to, co vlastně někdy říká církev, to se snaží nadspat do těch malých bílých dětí. Ty už si vynen nějakým prokletím tím, že si bílí, kteří někde tam kolonizovali něco. Ne. Jak bylo tu napsáno, ať už se nikdy neříká, synům trnou zuby, protože otcové pily kyselé hrozny. Každý sám za sebe vydá svůj počet bohu. Takže vyvolávání v člověku, pocitu viny, že jeho rasa nebo jeho náboženství, jeho kmen něco udělal, když ten člověk je obmyt kristovou krví, tak se od toho akorát může oddělit, ale ne brát to nad sebe a bože odpust to. To už vzal na sebe Kristus. Všechny hříchy světa. Já k tomu nemám co dodat. Takže pozor, to, že jsem bílý, není hřích. Že je černý pítý, taky není hřích. Jsme bratři. Žádné prokletí nevede z toho z barvy pleti. Já jsem obmyt kristovou krví. Jak se k tomu tedy ke všemu postavit? Aby člověk neskončil v kriminále za to, že řekne něco, co dneska chápou jinak. Když dneska určitou věc řeknete, abyste nedopadli jako ten člověk, který říkal, pane doktore, ten. Vy řeknete Boží pravdu a svět tomu rozumí úplně jinak. Ty takhle mluvíš, protože je nenávidíš. Jo? To kolikrát jsem slyšel, ty tady kritizuješ nějaký charizmatiky, no ty je nenávidíš, ty pliveš po těch učitelích. Ne. Když člověk říká špatnou věc, rozsuďme tu věc. A ten člověk je bratr. Jsem jeho Kristus zemřel. Když tady ukradnu, modlete mě sbírku a vy mě napomenete, to není nenávist, vy mě milujete, ale napomenete mě. To je přeci něco úplně jiného. Jan 8:32 říká: Poznáte pravdu a pravda vás učiní svobodnými. Pokud poznáte pravdu o sobě, pokud poznáte pravdu o svém bližním, pokud poznáte jakoukoliv pravdu v duchu svatém, tak to člověka nezotročí, ale osvobodí. I když se o sobě dozvíte něco špatného, tak i to vás osvobodí. Pravda, skutečně osvobozuje. Ale jak s tím dál? Matouš 7.6 říká: Nedávejte psům, co je svaté, neházejte perly před svině, nebo je nohama zašlapou, otočí se a roztrhají vás. Jsou lidé, kteří čekají na to, aby vás mohli chytit za slovo. Kterém, když budete říkat takovéhle věci, tak vás určitě udají, až to jednou půjde. Tady máme být moudří a zbytečně neříkat věci těm, kteří je nechtějí slyšet. Jim nepůjde opravdu evangelia. A pokud vyloženě Duch Boží nepovede k tomu člověka, tak se tomu vyhnout. Přisou ti, kdo vláčí a kdo trhají. Já nebudu vnucovat evangelium někomu, kdo o to nemá zájem. Viděli jste někdy, že by Ježíš někomu něco vnucoval, že by ho někdo odmítl a říkal, počkej, potěště za mnou. A j... ne, chcete jít také? Tak běžte. Člověk je svéprávný. Budu se za něho modlit. Budu čekat na příležitost, ale nebudu nikdy nikoho nutit. Je napsáno strašením, přivádějte. Je napsáno nevzdávejte se naděje, ale nikdy to není násilí, ani duchovní, ani fyzické. Jak tedy na to? První Petrova 3.15 říká, a pán Kristus, budiš svatý ve vašich srdcích. Buďte vždy připraveni dát odpověď každému, kdo by vás vyslýchal o naději, kterou máte, ale činíte to s tichostí a s uctivostí. Když už jsme vedeni k tomu, abychom nazvali věc pravým jménem, tak v tichosti a k uctivosti k tomu člověku. To není předmět mého hněvu a nenávisti. To je drahá bytost stvořená k božímu obrazu. Ať je to homosexuál, ať je to kdokoliv, je to člověk, za kterého Ježíš zemřel a já mu můžu říct pravdu, která vysvobodí, ale v duchu svatém ve velké bázni a v úctě. Ale pokud by kdokoliv byl, kdybych viděl, že ten člověk čeká na to, aby mě dostal, tak budu mlčet. Když Ježíš stál před Herodem, tak mlčel. Sebeobvinování nedovoluje ani zákon a já nebudu nepříteli dávat argumenty proti mně, aby ničil mě a moji víru. Ale pokud budu vidět, že je to k jeho prospěchu, že duch boží dává tu možnost, tak můžu říct i velmi tvrdou věc. Budete jako, jako řez skalpelem, který oddělí tkáň špatnou od té zdravé. Ale abych tomu člověku pomohl, abych ho miloval, musím k tomu být veden duchem svatým, aby to byla pravda, která neusmrtí jako litera, ale která dá život a která osvobodí. Amen.